Pojďme se teď podívat, jaké možnosti nám poskytuje fakt, že teď máme k dispozici vlastně už dokonce dvě různé báze pro popis, báze stavů, pro popis stavu nějakého jednoho stupně volnosti, tedy například volné částice nebo jakékoliv jiné částice v prostoru, klidně i vázané. Můžeme si představit, že stavový vektor, obecný stavový vektor, by byl nějakou superpozicí stavů té naší příslušné báze. A můžeme si za bázi třeba zvolit bázi stavů s jistými impulzy, protože to jsou stavy, které jaksi fyzikálně vlastně dá se říct dobře známe. Jo? Nebo jsou to ty stavy, kterými se dá dobře popsat třeba difrakce elektronů a tak dále. Takže představme si obecný stavový vektor. Jo, pracujeme v jednom rozměru zatím, ale všechno se dá snadno zobecnit na více rozměrů. No a tohle by měl být tedy při použití té báze stavu s určitým impulzem. To by mohlo být, tady by byla nějaká takhle, tak nějaké rozdělení těch stavů. Tohle by mohl být obecný stav, obecný stavový vektor, jo, protože jsme použili libovolný rozvoj do báze. Podíváme se, jak vypadá teda v souřadnicové reprezentaci. No, to znamená, že bychom hledali něco na tenhle způsob, hledali bychom tedy vyjádření té vlnové funkce, tohle už víme, že je vlnová funkce, a byl by to takovýhle integrál dp a p, tohle je nějaká funkce obecně komplexní xp a je to tedy takováhle Fourierova transformace, dá se říct, toho rozdělení, toho vážení tedy těch jednotlivých vln 2π x. A to je, jak jsme řekli, je to nějaká obecná vlnová funkce. Tak, ve 3D, to znamená v případě, že máme skutečně jednu částici v prostoru, tak tam bychom psali případně tu vlnovou funkci psi od x, y a z. No a tam bychom museli dělat trošičku širší integrál, tam bychom museli integrovat přes všechny dx, dy a dz, tedy přes impulzy v těchto směrech a měli bychom tady váhový faktor 2πh škrtlé na třetí a měli bychom tady nějaké komplexní koeficienty pro každou z těch rovinných vln a měli bychom pxx plus pyy plus pzz. Tak, takhle nějak by vypadala obecná vlnová funkce jedné částice a my můžeme pomocí takovýchhle nástřelů nebo takovýchhle lineárních kombinací případně hledat libo vlastní stavy nebo vlastní vektory libovolných operátorů bez ohledu na tom, jestli teda jsou diagonální v té bázi nebo ne. Zatím tedy víme, jak případně zacházet s operátory, které odpovídají nebo které můžeme skonstruovat z hybností a ze souřadnic, protože jak hybnost, tak souřadnici umíme vyjádřit v téhleté příslušné bázi. No a to nám dává možnost konečně zaútočit na nějaký důležitý problém z kvantové mechaniky. Takže pro problémy z kvantové mechaniky jsou většinou potřeba energie. Potřebujeme znát energie. Ten základní problém kvantové mechaniky je, jak to, že některé stavy třeba elektronů v atomu mají diskrétní hladiny. Takže my budeme, abychom mohli zaútočit na ty důležité problémy kvantové mechaniky, takže důležité problémy
kvantové mechaniky, potřebujeme vlastně nějaký operátor energie, abychom mohli určovat jeho vlastní stavy a tím pádem možné energie. Energie, které by případný měřák energie, měřící přístroj energie, byl schopen registrovat. No, takže potřebujeme operátor energie. No, my víme, že umíme zjistit, jak tedy v těch třeba stavech, ve stavech s určitým impulzem, jak napsat kinetickou energii. To jsme sice nepsali, ale umíme napsat například tohle. Tedy složka kinetické energie v xovém směru by musela vypadat takhle. Tady by bylo px na druhou lomeno 2m a tady bychom měli px. Takhle by vypadala ta složka. Můžeme si ověřit, že v x reprezentaci ověřte, to je takový vlastně docela dobrý domácí úkol, že by musela být ta složka, jo, ten kinetická energie není vektor, ale je to součet tří příspěvků, takže řekněme, nemusíme říkat složka, ale můžeme říkat příspěvek. Z toho by plynulo, že teda v x reprezentaci nebo souřadnicové reprezentaci by tohle to muselo být, byl by to vlastně kvadrát toho operátoru px, což je derivace vynásobená IH škrtle, takže když dáme dvakrát IH škrtle, musíme dostat minus H škrtle na druhou, lomeno 2m, to pochází z definice kinetické energie a tady by stála druhá derivace na druhou. To ověření lze provést stejně jako jsme odvozovali, jak by vypadal ten operátor P, jo, protože parametricky bychom zase museli derivovat druhou derivací, abychom dostali ten příslušný integrál. Podívejte se na to, jak jsme dostali vyjádření pro operátor kinetické energie, teda impulzu, pardon. Teď máme teda složku kinetické energie, takže celkovou kinetickou energii T bychom mohli psát jako minus H škrtlé na druhou lomeno 2m a teď příspěvek od souřadnice x, y a z, což se také někdy píše jako minus h škrtlé na druhou lomeno 2m a tady ten operátor nabla na druhou. Tak, my víme, že tenhle operátor má vlastní stavy, nebo dá se ukázat, že ten má vlastní stavy poměrně jednoduché, takže vlastní stavy operátoru kinetické energie tak tam je vidět, že když na něj pošleme ten stav P, tak už tamhle z definice díváme se zase třeba pojďme tam poslat PX, tím tam bude veškerá ta hybnost bude schovaná ve směru x, takže když tam pošlu px, tak jenom ta px-ová složka, jenom ta x-ová složka kinetické energie nebo příspěvek, ten bude dávat nenulový výsledek a my dostaneme tedy px na druhou lomeno 2m px. Je to tedy, tohoto px je tedy vlastním stavem operátoru kinetické energie, ale vidíme, že tady ty stavy nejsou nijak omezeny, tohle můžou být opravdu, tam nejsou energie omezeny, například to px, když jsme v nerelativistické kvantové mechanice, může být víceméně jakékoliv. Takže my budeme hledat něco víc, my budeme hledat opravdový operátor celkové energie, operátor celkové energie, nás bude zajímat, protože bychom rádi třeba přidali tu situaci, kdy je ten elektron nebo jakákoliv jiná částice vázána nějakým potenciálem. Takže tenhle operátor zatím budeme značit
E a bude se skládat z operátoru kinetické energie a operátoru potenciální energie. To dává v celku smysl. Potenciální energie samozřejmě není něco, co si můžeme v kvantové mechanice dovolit ignorovat. A dokonce ten operátor kinetické energie můžeme s našimi prostředky poměrně slušně zkonstruovat. Takže tady bude operátor potenciální energie. No a jak se k němu dostaneme? Takže máme stavy Q, které odpovídají situaci, kdy částice sedí na místě Q. No a jestliže sedí na místě Q, tak musí mít potenciální energii, která odpovídá tomu místu Q. Takže tomuto stavu přiřadíme hodnotu potenciální energie VQ. A tudíž můžeme psát poměrně rovnou, že operátor V musí vypadat jako tahle ta naše suma přes všechny možné stavy Q. A pokaždé v každém místě Q přiřadíme tomu operátoru nebo měřícímu přístroji, dáme mu ukazovat hodnotu VQ. Takže to je poměrně hezký výsledek a hned můžeme zkonstruovat ten operátor energie, který by měl vypadat teď teda takhle. A jsme v jednom rozměru pořád. Jo, nebudeme si to komplikovat více rozměry, už víme, jak s více rozměry zacházet. Až vyřešíme všechno v jednom rozměru, můžeme rovnou k našemu popisu přidat i ty ostatní rozměry. Tak, tohle to by byl operátor energie. A teďka přijde jedna velmi důležitá poznámka, kterou potom také samozřejmě ještě trošku natáhneme, ale ta poznámka je v podstatě zhruba o tom, že my v té naší cestě ke kvantové mechanice obcházíme malinko ten způsob, jakým kvantová mechanika vznikla. Takže, a to sice jak? No, my obcházíme fakt, že v kvantové mechanice hraje velmi důležitou roli teoretická mechanika, ta předchozí mechanika jaksi. Protože ve staré kvantové mechanice před vznikem téhleté moderní se kvantovalo pomocí takzvaných Sommerfeldových kvantovacích podmínek, což byla formulace, která nějakým způsobem kvantovala vlastně akci. Takže ve staré kvantové mechanice se kvantovala akce, což my vlastně pořád kvantujeme akci v téhleté naší moderní kvantové mechanice, ale nikde se to tam přímo neukazuje. Kvantovací podmínky říkaly, že integrál po uzavřené dráze z PDQ, což je ta akce, může být jenom celočíselným násobkem H škrtle. To byla podmínka, která se napasovala na klasickou mechaniku a dráhy klasické mechaniky, které splňovaly tuto podmínku, byly kvantově mechanicky přípustné a jejich energie byly kvantovány a tak dále a tak dále. A teprve, jak si Heisenberg ukázal, že když potřebuje odvodit správné diskrétní spektrum periodického systému, takže musí nahradit ty standardní kvantové veličiny operátory, v jeho případě to byly matice přímo, a použil tuhletu podmínku na ty matice poprvé ve tvaru, ve kterém se vyskytoval komutátor. A Dirac potom z téhleté podmínky právě odvodil slavný vztah pro komutátor mezi souřadnicí a impulzem. My víme, že impuls a souřadnice spolu nekomutují. Tohle víme teďka už velmi dobře, protože jsme si je konstruovali a vlastně jsme zjistili tuhle tu věc. Ale ta podmínka PQ, ten integrál se v Heisenbergově a posléze Diracově formulaci proměnil v podstatě v to, že
se tomuhle tomu komutátoru na základě té kvantovací podmínky přiřadí hodnota minus i h škrtlé. To není teď podstatné, kolik to je a jak se na to přijde a tak dále, ale podstatné je, že v kvantové mechanice hrají zásadní roli klasicky konjugované veličiny. To znamená souřadnice a k ní kanonicky združený impuls. Takže to, s čím my pracujeme, impuls P, je P a Q. A ta naše energie, ten náš operátor energie, je funkcí Q a P, těchto dvou kanonicky združených veličin. A ne něčeho jiného, ale těchto kanonicky združených veličin. A proto ta, nebo funkce kanonicky združených veličin, která dává energii, je Hamiltonian. Takže to, co my tam používáme, tuhle tu funkci, to je vlastně Hamiltonian. Jo, protože ne každá funkce, která dává energii, je Hamiltonian. Hamiltonian je právě ta energie, která je vyjádřena v těchto těch kanonicky združených veličinách v P a Q případně, nebo v čemkoliv jiném, co je k sobě kanonicky takto združeno. A z tohle důvodu historického my ten operátor energie nazýváme Hamiltonian. A značíme ho H. Takže od teďka budeme operátor energie značit H a je to to samé, to, co jsme si zavedli tamhle jako E. Takže H je součet kinetické a potenciální energie. A nadále už s ním tedy budeme takto pracovat. Budeme mu říkat Hamiltonian. A naším úkolem teď dál bude zkonstruovat tedy nějakou základní rovnici té kvantové mechaniky, která by nám určila nebo umožňovala řešit ty její základní úlohy. No a tou základní úlohou, jednou z těch nejzákladnějších úloh kvantové mechaniky, je určit energetické spektrum. To je určit možné diskrétní hodnoty energie. No a pokaždé, když já něco takového chci, mám nějakou veličinu a chci určit, jaké jsou možné hodnoty té veličiny, jaké jsou možné vlastní stavy té veličiny, tak řeším vlastní problém. To znamená, my budeme řešit problém H na psi je E, energie toho systému na psi, a tohleto by tedy měla být ta základní rovnice kvantové mechaniky, která by řešila ty úlohy toho stacionárního typu, jak tu úlohu tedy, jaké jsou možné energie systému. A tomuhle my říkáme Schrödingerova rovnice. Schrödingerova rovnice. Je to tedy takzvaná stacionární nebo také bezčasová Schrödingerova rovnice. Je to tak proto, že v téhle rovnici se stále ještě nevyskytuje čas a nemůžeme s ní řešit časově závislé, dynamické, jinak řečeno, problémy. Ale můžeme s ní řešit ty problémy typu spektrum atomu vodíku nebo spektrum harmonického oscilátoru a tak dále. Tohle je ta základní rovnice. No a abychom s ní skutečně mohli nějak pořádně pracovat, tak ji budeme chtít nějak reprezentovat. A první, na co se podíváme, bude tedy reprezentace téhleté rovnice v souřadnicové reprezentaci.